To dáš, já ti věřím. Děkujeme za pozdrav. Ale ona může být s hůřou. No tak, prstu. Já jsem to říkal. To dělá sama. To zasekne a to ona půjde za tady poslala na tu týdne. Nebo ona tu jedničku šla na Já jsem, ne, to nebylo proč si uklízela Honzu? Stávě jste velká, či jste tam? Ježiš, není rozávry poprvé a první startovala dobře. Nemusela si tam být. Já vím, že to dělá i doma, ale ona se rozsypala, jak tady byla sama. Čistý parkour v čase 19 vteřin Dobře, 88 dobře. sekund ve druhé fázi.